Dámy a pánové, z Milana Peroutky bude Ed Sheeran, jdeš do výtahu, nech ty otvory bejt. Tričko chci? Je to brácha. Tvoj. The club is the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we took slow. Come over and start the conversation with just me, and trust me, give it a chance. Now take my hand, stop, put me the band on the jukebox, then we start a dance. Girl, you know I want your love. Your love wasn't made for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Oh, do my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Milan Peroutka jako Ed Sheeran. To je bezvadný. Tyjo, to je tělo, ale. To je výhoda týhle soutěže. Výhoda týhle soutěže, jestli to člověk může, tohle bych si třeba k Edovi přečíst. Nikdy nedovolil jako osobně. Takhle si to můžu prohlídnout všechno. On toho má prý 40 kusů, teda je to slitý už asi takhle v jedno. Ale plánuje prý ještě 30 dalších tetování. A dělali nějaký průzkum v nějakém podniku, kde prodávají hamburgery a takhle. A pouštěli tam různé písničky a zkoumali, jestli lidi při nějakých víc nakupujou. A zjistili, že při Shape of You lidi kupují o 8% víc hamburgerů. Počkej, to fakt. Fakt, nějaký švédský institut. A o 15% víc desertů. Takže je to taková jakoby desertní píseň, podle mě. Škoda, že se to nedělalo za tučnýho, že jo? Protože jak má to 10 deka, 20 deka, jeden salám, jedna veka, to by letěly procenta nahoru, že jo? Já bych se v tom institutu chtěl dělat tyhle výzkumy. To by bylo super. Jakube? No tak Milane, první vystoupení, taková píseň, která teďka hýbe hit parádami, že celého světa. Mně se to líbilo, bylo to ze sportovního prostředí, že jo? Já jsem známý sportovec, že? Trošku mi přišlo, že ty holky do toho nešly naplno, že jo? Že byl to jako připozastavený, ale tvůj zpěv byl vynikající, moc pěkný, to byla ty malůvky. Jej, co já bych za jednu dal? Za jednu. Byť jen jedinou. Hezké to bylo. Děkuji. Děkujeme, i vy. Po tomhle čísle chci se říct, I'm in love with the shape of your body, ale protože nechci být sexistická, tak to neřeknu. Už to řekla.
Ups. I did it again. Já to nevím. Každopádně ty si dokonale naplnil oxymoron, který se týká Eda Sheerana, a to je něžný boxer. Bylo to skvělý. Děkujeme, Janku. Oxymoron. Ed Sheeran je geniální písničkář a jestli jste viděli na koncertě, jako ještě co k tomu dává jako na kytaru, tak to je opravdu jako velký zážitek a vystačí si s tím úplně sám. Já jsem tady, bylo to super. Mě tady jediný, já jsem furt čekal, kdy vezmeš to švihadlo a budeš zpívat na refrén a skákat při tom přes švihadlo. To je jediný, co bych k tomu vytknul, že tam nebylo. Jinak to bylo. Děkuju. Děkujeme. A tvoje první bodování, teda promiň, hodnocení zatím, Zdeňku. Já mám tady jedinou poznámku a tou je holky. To je tak jediný, co jsem si myslel. Ne, ze včera. To já mám plný deníčky takovýchhle poznám. Ale samozřejmě tady už, mám celou dobu, školy. Mám sluchátko a poslouchám, bylo to zaspívaný moc hezky. Svaly máš, to ti taky závidím s těma holkama a celkově. Zase není jako nutný mít svaly. Říká Ondra. Některý kluci tak to dokážou i intelektem, Zdeňku, neboj se. To jsem chtěl říct, když máš zrovna to charisma, tak to jo, ale svaly by se mi taky asi hodily. Bylo to pěkný. Vidíš, svalouši, bylo to dobrý. Děkuju. Milan Peroutka jako Ed Sheeran. Více videí zdarma na novaplus.cz.